neziskovky. Vážení milí diváci a posluchači Rádia Aplaus, dovolte mi vás přivítat při dalším dílu pořadu Neziskovky. Dneska si představíme organizaci LATA a se mnou tady sedí už paní ředitelka organizace Markéta Ješková. Hezký večer. Dobrý večer. Paní ředitelko, pojďme si teďka říct základní informace vlastně o vaší organizaci. Co děláte, komu pomáháte? LATA, to je naše organizace, je v Česku už přes 26 let a snažíme se pomáhat mladým lidem a rodinám v obtížných životních situacích. Naše vize je mladá generace to dá. Ono to není před volbama, zní trošku jako předvolební výkřik, ale my obecně v LATě dlouhodobě věříme v to, že mladí lidé dokáží čelit výzvám, které jim život přináší a vyrůstají v rodině, která jim to umožní a věří jim samým. To je opravdu reflektováno i v našem poslání, které charakterizuje naše služby, kdy my pomáháme rodinám a dospívajícím překonávat životní překážky a hledat svoji vlastní cestu. Jak konkrétně? Vy máte několik programů, k tomu se postupně samozřejmě dostaneme, ale jak konkrétně pomáháte? Obecně je to vlastně individuální práce našich pracovníků a dobrovolníků s mladými lidmi nebo celými rodinami. Máme tři programy, přičemž ten nejstarší, který opravdu vznikl před 26 lety na sociální práci na základě myšlenky pana docenta Matouška, že dospívající, vlastně autorita dospívajícího je jeho vrstevník, není to rodič, není to učitel, ale je to jeho vrstevník. A na tom je založen, na vrstevnické podpoře je založen náš mentoringový program Ve dvou se to lépe táhne, kde propojujeme mladé dospívající klienty se stejně starým dobrovolníkem. No a asi po 15 letech, kdy se organizace LATA trošičku stabilizovala, tak se podařilo rozvíjet nebo začít rozvíjet programy, které pracují s rodinami jako celek, které podporují rodiče, protože když se staráme o toho mladého člověka, tak to není samospasitelné. Tam je třeba, aby ta rodina zapracovala třeba leckdy i sama na sobě a aby bylo to rodinné prostředí vstřícné pro pomoc toho mladého člověka. Děkuju. Vy jste říkala, že pomáháte jak samozřejmě těm mladým, tak ale pomáháte i těm rodinám. Mě by zajímalo, jestli se na vás sami obrací, nebo jestli spolupracujete s OSPODem, nebo jak to vlastně funguje. Protože ta reflexe, sebereflexe těch rodin asi není vždycky úplně tak, jak by měla být. To máte pravdu. Ono někdy přiznat si problém je tabu. Je to tabu, je to nějaká prohra. Nicméně k nám chodí klienti opravdu zejména, nebo řekla bych takhle, z 50% z OSPODů a od nějakých dalších primárních organizací, psychologů a terapeutů, ale i z dalších 50%, tak přibližně na polovic, k nám chodí z vlastní iniciativy. To jsou zejména ale mladí lidé v tom mentoringovém programu. A z dalších 20-30% k nám je přivádějí rodiče, ty mladé dospívající, protože oni si řeknou, já ale žádný problém nemám. Oni pořád na mě něco vidí. Jo? Takže to je tak napůl. Ale co se týká práce s rodinami jako celek, tak to k nám přichází zejména z OSPODů. Málo kdy si nás vyhledávají sami, i když v posledních letech, kdy děláme program rodinné konference, tak už i iniciativa té rodiny je ve větším počtu, že si nás vyhledá i sama. S čím nejčastěji se na vás rodiče obracejí, že jejich ratolest má s něčím problém? Dost často je to o tom, že nějakým způsobem se nedokáže začlenit do kolektivu. Ať už je to z pohledu nepříznivé situace v rodině, nebo z nějakého handicapu, který i ten mladý může mít, může to být nějaká psychický handicap, zdravotní handicap, ale leckdy to může být i rodina, která na první pohled funguje, ale ten mladý se prostě necítí, neumí navazovat vztahy
neumí komunikovat s vrstevníky, cítí se uzavřený, osamocený, cítí se jako loser, anebo nějaký jiný. A ty rodiče to samozřejmě vidí. Takže pak přijdou za námi a říkají, rádi bychom mu našli nějakého šikovného dobrovolníka, nejlépe kluka, těch máme málo samozřejmě, ale snaží se tímhletím způsobem navázat na někoho, kdo by mu pomohl a ulehčil vstup mezi vrstevníky a do společnosti, potažmo dále. To se právě dostáváme k těm dobrovolníkům. Mě by zajímalo, jak si je vybíráte, jestli musí projít nějakým školením, nějakou profesní přípravou. Uh-huh. Dobrovolníci musí být zejména ve věku 18 až 30 let. Musí to být ten vrstevník, jak jsem říkala. To je jedna podmínka, ta nejzákladnější. Druhá velice důležitá je, že musí mít dostatek volného času. Což v současných aktivitách mladých lidí může být problém, protože nepřeberné množství možností, ať už studia, různých stáží, cestování. Takže pro mladého člověka, který se má zavázat, že bude rok přibližně 3 hodiny v týdnu věnovat latě a svému klientovi, to bývá leckdy obtížné. To jsou takové ty základní věci, které ale když si teda řekne ten mladý člověk, ano, chci to tomu věnovat, pak samozřejmě přichází ty další pro nás velice důležité a to, že my musíme vybrat a vlastně si i říct, jestli ten dobrovolník je vhodný pro ten náš program, protože někdy oni chtějí opravdu pomáhat z vlastní dobré vůle, ale mohlo by to ublížit jak tomu dobrovolníkovi, tak tomu klientovi. Takže máme připravený výcvik, přibližně 24-hodinový, je to velice intenzivní, spolupracujeme s psychologem, s kterým realizují klienti, dobrovolníci psychologické testy. A pak během víkendových sebezkušenostních nácviků a modelových situací my sledujeme, jak by dobrovolníci v případných vztazích s klientem reagovali, jak by to na ně mohlo dopadat, jak by to mělo působit a snažíme se je i připravit na ten vztah s klientem. To je zásadní v tom vstupu do našeho programu. A samozřejmě na konci toho výcviku si pak řekneme navzájem, jestli to pro nás jak pro dobrovolníka, tak pro latu a potažmo klienty je. Ale většinou se rozloučím maximálně tak s jedním, ze dvou. Na to jsem se chtěla zeptat, jestli vlastně musíte ty dobrovolníky třeba z nějakých důvodů i odmítnout a pokud ano, tak z jakých? Někdy se nám stává, že dobrovolník si v minulosti zažil nějaký svůj problém, nějakou svoji těžkou životní situaci a nemá ji v sobě úplně dobře zpracovanou. A kdyby se potkal s klientem, který například řeší sebepoškozování a on buď ten dobrovolník mohl sám, nebo třeba měl nějakou kamarádku, kamaráda, který se sebepoškozoval a když se potká s tím tématem znova, tak by se nám rázem z dobrovolníka mohl stát klient, což samozřejmě nechceme a nechceme, aby dobrovolník utrpěl tím, že bude v našem mentoringovém programu. Druhá věc je, že někdy chtějí v hrozně dobré vůli dobrovolníci opravdu přiběhnout, jako oni přiběhnou, já budu spasitelem toho klienta. To taky není. Oni můžou toho klienta převálcovat. Není to v pořádku. Takže moje skvělé kolegyně tohle všecko dokážou docela dobře rozklíčovat a i dát správně zpětnou vazbu potenciálnímu dobrovolníkovi, že tuhle chvíli třeba to není úplně ideální cesta pro něj. Nicméně prostě to, že absolvují výcvik, si všichni dobrovolníci strašně cení, jak je to posouvá, že něco takového nezažili a to, že pak rok jsou třeba v našem programu s klientem, jim dává strašně moc. Takže když někdo mladý do 30 let by chtěl něco takového zažít, na co bude vzpomínat celý život a pomůže hlavně, pomůže mladému člověku, tak budeme rádi, když se k nám do laty přihlásí. Vy jste říkala 3 hodiny týdně, rok probíhá ta spolupráce. Dobrovolníci popisují smlouvu na jeden rok. Na jeden rok
ale samozřejmě mohou zůstat i déle. K dobrovolníkům se ještě dostaneme po krátké pauze. Teď ale už písnička. Posloucháte Rádio Aplaus a pořady Neziskovky. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme s paní ředitelkou organizace LATA, Markétou Ješkovou, a pokračujeme dál. My jsme skončili u těch dobrovolníků, u toho mentoringu, jak se ten dobrovolník musí vlastně zaučit, aby mohl vykonávat tu dobrovolnickou činnost s tím mladým člověkem. Má otázka další je, jak je to se supervizema, protože ta je důležitá jak pro vás, jako pro organizaci, tak ale i pro toho dobrovolníka. Jak to je u vás? Já vím, že supervizory, těch je nedostatek, supervizorů, tak jak to máte? Supervizoři jsou samozřejmě nedílnou součástí péče o naše dobrovolníky. Naši dobrovolníci by měli tedy, samozřejmě nemůžeme jim to úplně nakázat, ale je to podmínkou účasti v programu, se účastnit jednou měsíčně skupinové supervize, kde je skupina jakých třeba 10 dobrovolníků, jednoho supervizora, a zde mají prostor reflektovat svůj vztah s klientem, co se jim tam děje, jak to na ně působí. A je to opravdu prostor, kdy i sami od sebe se dobrovolníci učí v tomhletom kolečku, jak reagují na nějaké situace a že v tom nejsou sami, a je to opravdu pro ně hodně důležité. Samozřejmě je to důležité i pro pracovníky, ale to v každých pomáhajících profesích, a že supervizorů je málo. Teď jsme zrovna aktuálně v situaci, kdy hledáme supervizory a uvidíme, jestli se nám teda zadaří. Každopádně to není laciná záležitost, ale s tím musíme odpočítat. Tak vám držím palce, abyste nějaké Díky. Našli. Ještě se zeptám, zajímá mě, jak probíhá vlastně ta činnost toho dobrovolníka s tím klientem. Co dělají? Chodí na procházky do restaurací nebo mají nějaký už jako naplánovaný vámi program? Oni se schází tak dvakrát, třikrát do měsíce, samozřejmě někdy do toho může vstoupit nemoc, zkouškové období, takže někdy je tam pauza delší, někdy kratší, ale program je čistě na nich. My, co jim můžeme poskytnout, hlavně zpočátku se o to snažíme, když navazují ten svůj vztah, tak jim poskytujeme nějaké zážitky, volné vstupy, aby oni potom na další schůzce si mohli vlastně o tom povídat a zase se měli téma k hovoru a téma, proč se příští schůzku sejít. A po nějaké době už, samozřejmě zpočátku je, co se týká vyhledávání programu, aktivní dobrovolník, ale naším cílem je, aby po nějaké době se vyrovnaly tyto role a aby byl aktivní v tom i náš klient, protože je to jedna i z nějakých kompetencí, které naši klienti postrádají, to znamená kvalitní trávení volného času, nenákladové trávení volného času, hledání zážitků a orientace v životě, v našem případě v Praze, ale to, že ten program si stanovují sami, je opravdu čistě na nich a je to jejich volba. Nenákladové, to znamená nejlépe procházky do přírody nebo výlety někam, protože jak je to s financováním? Ty volné vstupy, které máme, tak samozřejmě máme spolupráci s některými poskytovateli, ať už jsou to bobovka třeba na proseku nějaká kina, nebo máme zvýhodněné vstupy do zoologické zahrady, do akvacenter, ale zase nechceme, aby to byla inflace, protože my opravdu chceme, aby když skončí klient v našem programu, aby věděl, jak se zabavit, ale v Praze je to samozřejmě jednodušší. Jsou v leckterých institucích vstupy zdarma, takže asi se dá najít aktivita, ať už sportovní nebo kulturní, kde by se mohli i zdarma hezky zabavit.
Jak je to s klientama vlastně po tom roce? Můžou tu spolupráci ještě znova obnovit třeba na nějaký ten měsíc nebo dokonce rok, nebo jsou v kontaktu s těmi dobrovolníky, kteří se jim věnovali? Klienti mohou být v programu 2 roky. Ten rok, o kterém jsem mluvila, to je takový ten nejmenší závazek toho dobrovolníka, ale my poskytujeme službu, je to vlastně služba zdarma pro klienty na celé 2 roky. A když se chýlí tato doba ke konci, tak je, na to připravujeme naši pracovníci, kteří vlastně sledují ten vztah, ty schůzky, dávají zpětné vazby dobrovolníkům na to, co se na těch schůzkách děje, tak už k konci té dvouleté doby tu dvojici na to připravují. My jako Lata už po těch 2 letech do jejich vztahu nevstupujeme a je čistě na nich, jestli si na sebe ty kontakty nechají nebo ne, ale my je připravujeme na to, že je naprosto jako normální a aby dokázali přijmout, že opravdu se mohou rozejít a už o sobě nevědět, ale většinou to tak není, zůstávají v kontaktu a někdy máme krásné příběhy, kdy po letech byl dobrovolník pozvaný na nějaké předávání výučního listu a tak někdy i na svatby. Ale to už jsou opravdu takové ty ideální případy, ale stávají se, máme z nich pak radost. Vy jste říkala, že tenhle ten program funguje už 26 let. Hmm. Máte spočítáno, kolika teenagerům, mladým lidem jste takto pomohli, že jste jim našli dobrovolníka? To budou stovky až jako nějaký tisíc. My v průměru za rok pomůžeme nějakým 40-50 klientům. Samozřejmě, který znám, s námi přetrvávají i další 2 roky, takže naše kapacita je větší, ale ty unikátní klienti, to může být kolem 40. A když si to vynásobíme těma 620, tak to k té tisícovce vychází. Takže ty počty jsou samozřejmě vysoké, ale někdo mi mohl říct, jako některé programy pomáhají více lidem, ale ten náš je opravdu hodně intenzivní a individuální, takže hodně cílí na kompetence toho klienta. Pojďme teďka k tomu druhému programu, který máte, a to je Rodina k sobě. O co se jedná? Rodina k sobě je program, který podporuje celé rodiny. Je to registrovaná sociální služba, takže je nějakým způsobem kontrolovaná státem, nebo finančně jsme kontrolovaný vlastně státem všude, ale tenhle ten má nějaké své standardy. Poskytovat služby by měly nebo musí vzdělaní sociální pracovníci. A je to terénní práce, v našem případě terénní práce s rodinou. To znamená, že náš sociální pracovnice docházejí do rodin, které řeší problémy v oblastech rodičovských kompetencí, nějaké finanční zabezpečení rodiny, mohou mít problémy s bydlením, mohou řešit i komunikaci v rodině, nastavení hranic s dítětem, s dospívajícím. Takže ty naše pracovnice, poradkyně jsou takovými průvodkyněmi nebo průvodci rodin, které jsou aktuálně v situaci, kdy potřebují podpořit. A může to být jenom třeba jenom nějaký stabilizace v žádostech třeba o příspěvky nebo pomoc při získání bytu, městského bytu, anebo jak říkám, komunikace ze školou, nastavení komunikace ze školou. Jsou to opravdu věci, které rodina třeba neví ani jak řešit a stačí malinko navedení našimi pracovnicemi a ona už pak dokáže se zorientovat v té situaci. A oslovují vás sami rodiny nebo spolupracujete se sociálním odborem? Konkrétně v tomto programu jsou to spíše orgány sociálně právní ochrany dětí, které nás kontaktují, že mají v péči rodinu, kde úplně asi dle jejich představ to dítě neprospívá a oni nemají kapacitu na to, aby intenzivně pracovali s tou rodinou, takže většinou vyhledávají podobné služby, jako máme my, službu Rodina k sobě, kdy teda pravidelně dochází pracovník do rodiny a v jeho přirozeném prostředí, se snaží pomáhat s řešením těch problémů. Jak funguje ta spolupráce na rovině té státní zprávy s tou neziskovou?
Není to, jako řekněme, v našem případě nějak papírově řekněme, jako podepsané, když to takhle nazvu. Oni o nás, pracovníci OSPODu, vědí, co děláme. My se snažíme jednou za čas s nimi potkávat, hodnotit naši spolupráci nad rodinou, co se daří, co se nedaří, co by třeba OSPOD v ideálním případě potřeboval od nás, ale tomu my se bráníme, protože pro nás je klientem rodina a rodina určuje zakázku, s čím my bychom měli pomoci. Takže ta spolupráce s OSPODem je hodně jako informativní, co se v té rodině daří, co se nedaří, jestli ta spolupráce vůbec probíhá. Samozřejmě my ctíme mlčenlivost o klientových záležitostech, ale to, že ta spolupráce běží, to určitě je třeba reflektovat a cílem jak OSPODu, tak našeho je tu rodinu stabilizovat. S tím mě napadá otázka, jak vás přijímá ta rodina, vlastně když vy tam přijdete, zazvoníte nebo jim zavoláte, nevím, jak to oslovování vlastně funguje, tak jak vás přijímají? Stává se vám, že vás je odmítnou? Naše programy všechny jsou založené na dobrovolnosti a motivaci. Takže v momentě, kdy ta rodina s náma spolupracovat nechce, tak my ji v žádném případě nenutíme a tu smlouvu s nima nepodepisujeme, protože by to nemělo smysl. My chceme pracovat společně nad tím problémem, chceme, aby i ta rodina pracovala a když nebude pracovat, tak to takhle nelze. Děkuju. Děkuju. Třetímu programu Centrum rodinných konferencí je Lata. Se dostaneme zase po krátké písničce. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokou na rádiu Aplaus. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokou na rádiu Aplaus. Se mnou ve studiu sedí paní ředitelka Markéta Ješková z organizace Lata. My jsme si probrali dva základní programy, a to je program Ve dvou se to lépe táhne, taky program Rodina k sobě. A poslední věc, které se věnujete v rámci organizace, je Centrum rodinných konferencí. O co se jedná? To je metoda práce s rodinou také, ale poměrně neznámá v Česku, spíše unikátní a jako nazvali bychom to velice jakoby motivační a s velkým potenciálem. Tak uvidíme, jestli třeba za 5 let budou tvrdit něco podobného, ale já tomu věřím, protože to je metoda, která se snaží oživit vztahy a širokou síť kolem rodiny. To znamená, že když se v rodině něco závažného stane, nebo je tam nějaký problém, který se samozřejmě točí kolem dítěte, tak my jsme schopní pomocí našeho koordinátora skontaktovat blízké a leckdy i přetrhané vazby, ať už z jakýchkoliv důvodů, rozvodových, hádek a tak. Takže tyto vazby jsme schopní, nebo tyto lidi jsme schopní skontaktovat a přivést je na takzvané rodinné setkání. Rodinné setkání je, klidně to může být nějaká společná kávička, kde se sejde co nejvíce teda lidí, kteří se zajímají o ten problém v té rodině a přijdou i s nějakým svým řešením. To rodinné setkání probíhá tak, že je daná nějaká otázka, například co udělat pro to, aby Pepíček nechodil za školu, dobře se učil a nehrozilo mu odebrání do ústavní výchovy. A leckdy se o tom problému třeba to další širší příbuzenstvo doví až od nás, protože jako matka, otec se stydí nebo nemají kapacitu to řešit, takže oni přijdou i s tím, že by mohli pomoci. Takže vlastně cílem toho rodinného setkání je aktivizovat tu širokou síť, aby si ta rodina pomohla sama, to řešení si vymyslela sama a tím pádem je i motivovaná ten svůj plán plnit. Není to o tom, že přijde sociální pracovník a řekne, dělejte to a to, ale je to o tom, že oni si ten
plán a to řešení najdou sami. Takže je to metoda, která pracuje opravdu s rodinou jako takovou, samotnou a spoléhá se a předává vlastně odpovědnost za řešení toho problému té rodině samotné. Dá se to použít na nejrůznější situace. My v té oblasti, ve které pracujeme, což jsou zejména sociálně ohrožené rodiny, tak jsou to problémy většinou založené opravdu na nějakých třeba rozvodových situacích, matka samoživitelka, otec sám na děti, tak je třeba najít nějaké řešení, aby jim bylo pomoženo, ale dokážeme si představit a takhle i naše plány do budoucna určitě směřují šířit tuto metodu i do situací, které mohou postihnout jakoukoliv rodinu, ať už je to vážné onemocnění v rodině, ať už je to narození dítěte s postižením, nebo opravdu to, co může dopadnout na kohokoliv z nás. Jak široké spektrum je vlastně té návštěvnosti? Kolik lidí se zpravidla z té rodiny účastní té konference? Z naší zkušeností, co máme, tak řekněme od 5 až třeba do 15. Teď jsme měli po prázdninách nebo srpen, září 2 rodinné konference, na jedné bylo jenom 5. ale na druhé bylo asi 12, takže ono je to opravdu různé. Záleží samozřejmě na zdrojích kolem té rodiny, ale záleží potom i, co se v té rodině dělo předem. Opravdu někdy pro ty naše koordinátory je obtížné třeba jenom získat ty kontakty nebo přesvědčit ty lidi, aby přišli, protože se samozřejmě jako bojíme, se pohádáme a já ho nechci vidět a tak, ale zatím z naší zkušeností vždycky pokud už to rodinné setkání proběhlo, tak většinou to dopadlo dobře, nikdo se nepopral, nikdo si nenadával. Opravdu ty lidi už tam přijdou s tím, ono tam teda je přítomno i to dítě, takže samozřejmě ty lidi se nechtějí před tím dítětem nějak jako ne znemožnit, ale ukázat spíš třeba ty slabší stránky, ale snaží se to řešení najít. Takže vždycky se tam najde nějaký vůdce nebo průvodce tou rodinnou konferencí, který dbá na to, aby ten plán vznikl. Jaké problémy jste v rámci těch konferencí už třeba řešili? Řešili jsme porozvodové uspořádání vlastně střídavé péče o dítě. Řešili jsme rodinnou konferenci, která byla pro dítě z dětského domova, kdy se sešlo příbuzenstvo a opravdu naplánovalo jenom návštěvy a komunikaci, aby to dítě se necítilo samo. Řešili jsme situace, kdy je třeba zlepšit komunikaci mezi třeba dospívajícím dítětem a rodičem, který nežije ve stejné domácnosti. Je to opravdu hodně o navázání těch vztahů, takže obecně jsou to asi tyhle ty nejdůležitější oblasti, kterých se rodinná konference dotýká. Děkuji, paní ředitelko. Vy jste od roku 2014 držiteli značky Spolehlivě veřejně prospěšná organizace. Co pro vás toto ocenění znamená jako pro neziskovku? Pro nás to znamená takový nástroj, který jsme schopni poskytnout našim dárcům, aby, a nejenom dárcům, podporovatelům a třeba i dobrovolníkům, aby vlastně věděli, že Lata je důvěryhodná organizace, že dělá své služby ráda, že každá koruna, která se do ní vloží, je využita na poslání a ne na nějaké líbivé věci, které třeba by mohly někoho zajímat. Nicméně pro nás je to nějaká věc, na kterou jsme i pyšní, protože jsme prošli poměrně obsáhlým hodnocením procesů, finančních toků a i vlastně rozdělením těch financí mezi poslání a nějaký provoz organizace. Takže ta značka je něco, co můžeme takhle říct, tady podívejte se, u nás se peníze využijou dobře, když už teda by někdo chtěl darovat. Děkuju. Ještě mi prozraďte vlastně, jak je to u vás s financováním, jak to zvládáte finančně?
Jako každá neziskovka, nebo každá naše neziskovky z naší oblasti, u nás ve 2/3 zdrojů, 2/3 zdrojů nám poskytuje stát a jsou to veřejné zdroje. Přibližně 2/3 zdrojů jde z nadací a od individuálních, případně firemních dárců. Ale zejména nadace nás podporují dlouhodobě, protože ač máme poskytovat nějaké služby pro stát, tak 100% financí na to nedostáváme. Takže bez nadačních podpory bychom nemohli poskytovat služby tak, jak je poskytujeme, a kdo ví, jestli vůbec. Takže to je asi, řekněme, rozložení v krátkosti našich zdrojů. Je to každoroční žádání o dotace, přibližně 20 žádostí, každý rok vyúčtujeme 20 žádostí, takže administrativně je to poměrně dost náročné. Co s organizací plánujete v nejbližší době? V nejbližší době? Já si vždycky každý rok říkám, že bude fajn, když pokryjeme rozpočet, ale to samozřejmě naše klienty nemusí zajímat. My se snažíme pořád zlepšovat své služby, snažíme se zefektivňovat a cílit konkrétněji naší práci na klienty, snažíme se sledovat dopad, to znamená, abychom dokázali říci, čemu a proč pomáháme, máme na to nějaké své metody, takže opravdu naše plány jsou rozvíjet naše služby a udržet organizaci v chodu. Moje poslední otázka dnešního večera je, jestli je něco, na co jsem se zapomněla zeptat a co byste vlastně chtěla, aby tady dneska zaznělo, co považujete za důležité. Možná, když jsem mluvila o tom financování, tak já bych hrozně chtěla poděkovat těm nadacím, o kterých jsem mluvila. Je to nadace Terezy Maxové, nadace JNT, nadace Blíž k sobě, nadace Člověk člověku, s naši dlouhodobí podporovatelé z poslední doby, nadace ČES. A budu velice ráda, když naše činnost se někomu zalíbí, ať už z pohledu dobrovolnictví, nebo i z pohledu nějakého pidi daru, budeme za každý dar rádi a hlavně potřebujeme mladé dobrovolníky, takže kdo má zájem a chce něco nového poznat, ať se hlásí do Laty. Díky. Děkuji, paní ředitelko. Ještě úplně poslední otázka na závěr. Kde se ženou posluchači, zájemci, dobrovolníci, přispěvatelé, ochotní, kde se ženou informace? Na našich stránkách www.lata.cz, na našem Facebooku, facebook.com/lataprogramy, Instagram. Jsme poměrně aktivní, jak na webu, tak na sociálních sítích, takže pokud někdo bude mít zájem, tak určitě si nás v online prostoru nalezne. Ale samozřejmě máme i telefony a rádi se komukoliv budeme věnovat. Paní ředitelko, já moc děkuju, že jste přijala pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Třeba se tu nevidíme a neslyšíme naposledy. Přeju vám dalších 26 let, ať jste tak skvělí jako doposud v tom, co děláte, a snad zase někdy naviděnou nebo naslyšenou. Já vám moc děkuji za pozvání a ať se vede i Rádio Aplaus. Děkujeme. Díky. No a milí posluchači a diváci, vy opět nezapomeňte naladit kanály Rádia Aplaus, protože to budou další Neziskovky, a to už příští pondělí od 20 hodin. Neziskovky.